Ahoj, já jsem Fína a vítám vás u mého dalšího videa. Minule jste mohli vidět naše přetančení a teď se můžete podívat na zbytek večera a na to, jak nám to všem slušelo. Na šerpování je doprovodil kdo jiný než můj taťka a dokonce také házel drobáčky. Brácha si asi myslel, že je to jeho maturák, tak naběhl na focení se svojí šerpou z roku 2009. Slavnostní proslov jsem dostala na starosti já a Ondra, který zapomněl jednu celou pasáž, tak se raději vzdal. Vše ale dobře dopadlo a my jsme poděkovali naší choreografce, třídní učitelce a všem, kteří se podíleli na organizaci plesu. Na naše maturáku jsme nezapomněli vytáhnout na parket naše učitele a rodiče. Přijeli mě podpořit i holky z Mariánek, se kterými jsem chodila do mažoretek, takže tanečky máme nacvičené. Na parkétě to rozjeli snad úplně všichni, rodiče, kamarádi i učitele. Mezi tím, co se všichni baví, my se připravujeme v zákulisí na půlnočko. Svatební cesta Ondry a Adama mohla být krásná, kdyby oni nebyli na Titaniku a já nebyla ledovec. Na poslední písničku tancoval celý Park Hotel a byla to opravdu Royal Show, na kterou jen tak nezapomenu.